Ahoj všichni, vítejte zpět na mém kanálu. Dnes mám pro vás připravený projekt na nádherné letní šaty. Pokud máte rádi ruční práce a chcete si vytvořit něco jedinečného, tak jste tady na správném místě. Co budete potřebovat? 3,5 přadené příze, je to bavlna od VR Knitters, 5 mm kruhové jehlice, 2 markry v různých barvách, háček na háčkování 5 mm, kus příze, například bavlnu, dlouhý asi 2 až 3 metry. Šaty, které budu předvádět, jsou ve velikosti S. Pokud máte zájem o jiné velikosti, nezapomeňte si udělat vlastní vzorek a upravit počet ok na začátku. Bavlna je pružná, takže na to nezapomeňte. Pokud budete chtít vytvořit šaty ve větší velikosti, nahoďte na začátku více oček a nezapomeňte na bod 2. Schéma 4 oka plus 2 krajová. Doufám, že se vám tento projekt bude líbit a že si užijete pletení stejně jako já. Nezapomeňte mi zanechat komentář a ukázat mi vaše hotové šaty. Rozměr šatů je velikost S, celková délka 85 cm, šířka pod pažemi měřeno na plocho 37 cm, spodní šířka měřeno na plocho 55 cm. Zkušební vzorek 10x10 cm lícovým žerzejem vyšel 16 ok na 25 řad. Přeji vám krásný den a mnoho úspěchů s vaším pletením. Pokud máte nějaké otázky, napište je dolů do komentářů a já se pokusím na všechny odpovědět. Nezapomeňte se přihlásit k odběru a dát video like, pokud se vám líbilo. Mějte se krásně a ahoj. Uháčkuju si řetízek. Mám uháčkovaný řetízek 72 oček a do těchto oček si teď nahodím 62 ok. Tak to vypadá řetízek z jedné strany. Když si ho otočím, tak tady mám taková mřížka, jak když. A tady do těchto mřížek budu vpichovat jehlici a nabírat si očka. Takže si tady vpíchnu. A tímto způsobem si nahodím 62 oček. Na řetízku mám nahozeno 62 oček. A budu pokračovat z rubové strany. Krajové oko budu plést hladce. A ostatní oka pletu obratce. A poslední krajové oko sejmu. Jsem na lícové straně
a budu pokračovat už vzorem. Jedno hladce, druhé hladce nahodím a dvě spletu hladce. Jedno hladce, druhé hladce nahodím, dvě spletu hladce. Jedno hladce, druhé hladce nahodím, dvě spletu hladce. Jedno hladce, druhé hladce nahodím, dvě spletu hladce. Jedno hladce, druhé hladce nahodím a dvě spletu hladce. Jedno hladce, druhé hladce nahodím, dvě spletu hladce. Jedno hladce, druhé hladce nahodím a dvě spletu hladce. Jedno hladce, druhé hladce nahodím a dvě spletu hladce. Jedno hladce, druhé hladce nahodím, dvě spletu hladce. Jedno hladce, druhé hladce nahodím a dvě spletu hladce. Jedno hladce, druhé hladce nahodím, dvě spletu hladce. Jedno hladce, druhé hladce nahodím, dvě spletu hladce. Jedno hladce, druhé hladce nahodím a dvě spletu hladce. A tady mi zbyly dvě poslední očka. Udělám si jedno hladce a krajové oko sejmu. A pokračovat budu na rubové straně. Krajové oko upletu hladce. A další očka pletu obratce. Tady toto nahození si upletu taky obratce a vznikne mi tady taková dírka. Všechna oka pletu obratce, včetně těch nahozených. Je to úplně jednoduchý vzor. A poslední krajové oko sejmu. Další lícovou řadu pleteme hladce. Krajové oko upletu hladce a pletu až do konce řady hladce, jen poslední oko si sejmu. Přízi nechám před prací. Jen poslední krajové oko si sejmu stejným způsobem jako v předešlých řadách. Tak toto byla druhá řada po vzoru. Vzor, pak byla řada obratce, teď byla druhá řada hladce, třetí řada bude obratce. Ve čtvrté řadě budu zase vyplétat vzor. Tento vzor je pořád stejný a opakuje se v každé čtvrté řadě.
krajové oko pletu hladce a zbývající oka až do konce řady obratce. Jen poslední krajové oko sejmu. Tak toto pletu třetí řadu po vzoru. Jsem zase na lícové straně, kde se bude zase ve čtvrté řadě vyplétat vzor. Krajové oko pletu hladce. Druhé oko hladce. Nahodit a dvě splést hladce. A pokračuju zase stejně. Dvě oka hladce. Nahodit a dvě splést hladce. Dvě oka hladce, nahodit a dvě splést hladce. Dvě oka hladce, nahodit a dvě splést hladce. Dvě oka hladce, nahodit. Splést hladce. Dále budu pokračovat pořád stejným způsobem. Z rubové strany pletu obratce, z lícové strany hladce. V každé čtvrté řadě vyplétám vzor. První krajové oko pletu vždycky hladce a poslední krajové oko sejmu. Plést budu do výšky 18,5 cm. Upletla jsem ještě vzorek s nahazovanými očky a vrátila se po rubu zpět. Takže teď budu pokračovat druhou řadou. Mám upleteno 18,5 cm zadního dílu. Teď si práci rozdělím na tři části. Odpočítám si 14 oček z pravé strany, 14 oček z levé strany a uprostřed mi vychází 34 oček, což je dohromady 62 ok. Toto je zadní díl a teď budu pokračovat. Upletu si po vzoru 14 ok, 34 ok uzavřu a pokračovat budu tady ramenem nahoru. Tady budu očka přidávat, aby se mi vytvořil půlkruh. Takže můžeme začít vyplétat dekolt. A pokračuju pletením podle schématu. Krajové oko pletu hladce. 14 ok u pletu hladce. Tady tahle očka já si nechám tady na jehlici, vy můžete si je předělat na pomocnou jehlici. Já je předělávat nebudu, marker potřebovat nebudu. A tady tahle očka, těch 34 oček si uzavřu. A uzavřu si je takovým obyčejným způsobem. Dvě oka spletu dohromady. Oko vrátím zpět na jehlici. A zase dvě spletu dohromady. A vrátím zpět. Neutahuju. A tímto způsobem si uzavřu všech 34 oček. Marker udělám a hlavně musím dát pozor na to, že tady mi musí zůstat taky 14 ok, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14.
15, takže tady ještě spletu a vrátím 14. na jehlici. 4, 6, 8, 10, 12, 14. A dopletu do konce po vzoru. Tak a tady už budu plést levé ramínko. K práci si otočím a pokračuju po vzoru. K pletu oka obratce. Poslední sejmu. A zase si práci otočím a zase pokračuju po vzoru. Takže krajové oko opletu hladce, druhé oko hladce nahodím, dvě spletu hladce. Jedna, dvě hladce, nahodím, dvě spletu hladce, dvě hladce, nahodím, dvě spletu hladce, hladce a sejmu. Dále pokračuju po rubové straně a tady už si budu očko přidávat. Krajové pletu hladce a pletu obratce. Upletu všechna očka a tady si očko jedno přidám. Tak. Takže tady mám teď 15 oček. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. A dále pokračujeme po vzoru. Ještě tady si dám marker. Protože zatím to nebude vycházet po vzorku. A vzorem budeme pokračovat tady na těch přidaných očkách, až tady bude dostatek oček. Tak proto si tady dám ten marker, abych věděla, kolik jich mám přidaných už. A pletu. A pokračuju hladce. Krajové jenom sundám. Pokračuju obratce po vzoru.
Tady ještě oko nepřidávám. Oko přidávám vždycky po vyplétaném vzoru. A tady vyplétám vzor. Dvě oka hladce. Nahodit. Splést. Dvě oka hladce, nahodit a splést. Dvě oka hladce, nahodit, splést. Hladce a sejmout. Tak a tady v téhle řadě vždycky po vyplétání vzoru se tady u toho průkrčníku oko bude přidávat. Oko dopletu a oko přidám. A pokračuju po vzoru. Krajové oko pletu hladce. Poslední krajové oko sejmu, přizímám před prací. A zase pokračuju po vzoru. Takže obratce. V této řadě vyplétám vzor. Tady mám ještě málo oček, takže upletu hladce a tady pokračuji vzorem. Hladce a hladce, nahodit, dvě splést. Hladce, hladce. Nahodit, dvě splést. Po vzoru vždycky pletu jedno oko navíc. Po řadě s vyplétaným vzorem vždycky pletu. Připlétám, nahazuju jedno oko navíc.
přidám očko. A zase pokračuju po vzoru. A zase vyplétám vzor. Tady jsou ještě 3 okáhlatce. Až tady budou 4, bude se tam vyplétat taky očko. Tak se tam bude taky vyplétat dírka. Takže začínám tady vzorem hladce nahodit. 2 splést. Hladce nahodit, 2 splést, hladce nahodit, 2 splést, hladce a sejmout přízeje před prací. Tady budu zase přidávat oko. Přidám. A tady zase vyplétáme vzor. A protože už tady máme 4 oka, a vzor se sestává ze 4 ok, tak už si tady můžeme zase vyplést dírku. Takže to bude vypadat takto. Hladce, nahodit, 2 splést. Marker můžu zatím sundat. A pokračuju. Hladce, nahodit, 2 splést, hladce, nahodit, 2 splést, hladce, nahodit, 2 splést. A tímto způsobem budu pokračovat až do požadované délky ramínka. Takto se plete ramínko. To je zadní díl, tady bude ramínko. A tím, že tady přidávám ta očka, se mi tady formuje výstřih. Potom si to můžete přiložit na sebe a vyzkoušet, jak dlouhé to ramínko chcete mít, nebo jak vlastně chcete mít hluboký ten výstřih. Takže takhle pokračujeme s přidáváním oček až do požadované délky ramínka. Dokončila jsem levou stranu. A celkem mám přidáno 7 oček. To znamená, že teď mám na jehlici 21 ok. Ukončila jsem tím způsobem, aby mi tady vepředu v těchto místech zůstal zbytek příze. Tu si teď ustřihnu.
A stejným způsobem budu pokračovat na straně pravé. Takže úplně stejným způsobem, jako jsem pletla stranu levou, budu plést i stranu pravou. Dostanu se sem tady do těchto míst. Tady si pak přidám oka a budu pokračovat po předním díle do té výšky, do které je zadní díl. A dále budu pokračovat v pletení šatu lícovým žerzejem. V případě, že pleteme na kruhových jehlicích, pleteme pořád hladce. Takže máme zadní díl, levé ramínko, pravé ramínko a z této pozice pleteme dále spodní část šatu. Pokud nebudete chtít šaty, můžete si uplést top. V této fázi jsem si ještě převedla očka levého ramínka na pomocný spínací špendlík, protože už by mi tam teď při pletení mohli překážet. Pravé ramínko začínáme z rubové strany a pleteme po vzoru. Úplně stejně jak ramínko levé. Jen očka budeme přidávat v lícové straně. Teď vyplétám vzor, krajové oko hladce, ještě jednou hladce, nahodím, dvě spletu, hladce, hladce, nahodím, dvě spletu, hladce, hladce, nahodím, dvě spletu. A dvě oka, hladce. A tady na této straně budeme přidávat oka hned ve vzoru. To znamená na lícové straně. Takže upletu poslední dvě. Zavěsím marker a očko nahodím. A pokračuju po rubové straně po vzoru. Pokračuju po rubové straně. A dále pokračujeme po vzoru úplně stejně. Takže řada hladce,
oko hladce a řada obratce. Poslední oko sejmu. Čka. Zase budu vyplétat vzor. A rozdíl je pouze v tom, že oka přidávám tady v tomto vzoru z lícové strany. Takže upletu hladké oko. Hladce. Nahodit dvě hladce z pletu, jedno dvě hladce nahodit a dvě splést hladce, hladce, hladce nahodit a dvě splést hladce, hladce, hladce. Přesunu marker, upletu hladce a oko přidám. A zase, až tady budu mít 4 přidaná oka, tak si tam vypletu na nich vzor. Prostě budu pokračovat úplně stejně jako u levého ramínka. Až tady budu mít na jehlici 21 ok, tak si potom ukážeme, jak přidat oka. Pokračuju po vzoru, krajové oko pletu hladce, druhé oko hladce, nahodím, dvě oka spletu hladce, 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 nahodím, dvě spletu, hladce, hladce, nahodím. Dvě spletu, hladce, hladce, nahodím, dvě spletu, hladce, hladce. A tady ta 3 zbývající oka upletu hladce. Dále si nahodím dalších 20 ok. Dvacet. Tak a dále budu pokračovat. Tahle 3 oka, protože mi ještě nepasují do vzoru, tak je upletu hladce. Jedna, dvě, tři. A tady už pokračuju vzorem. Hladce,
hladce nahodím a dvě spletu hladce. Hladce, hladce nahodím, dvě spletu. Hladce, hladce nahodím, dvě spletu. Hladce, hladce nahodím, dvě spletu. A zbyly mi dvě oka. Hladce a sejmu. Tak tady se nám už hezky jeví ten přední díl s výstřihem. Pokud se vám tady nebude něco zdát na okraji, tak si s tím nelamte hlavu, protože stejně se to bude ještě obdělávat dokola, aby to bylo pěkné. A teď budu pokračovat po vzoru tak, abych měla stejný počet řad na zadním díle a stejný počet řad na předním díle. Jakmile budeme mít počet řad na předním i zadním díle stejný, tak se práce už tady spojí v kruh a budu pokračovat pletením po kruhu. Takže teď pokračujeme stále po vzoru. Teď bude řada obratce, pak řada hladce, řada obratce, vzor. V každé čtvrté řadě pleteme vzor a nikde nic nepřidáváme. Mám upleteno. Přední díl je do stejné výšky jako zadní díl. A teď si práci spojím. Nejprve si přesunu očka tady z řetízku na pomocnou jehlici. Tady si už přední díl se zadním spojím dohromady. A pokračuju po kruhu lícovým žerzajem. Pokud by se vám líbil ten ažurový vzorek, můžete si tak uplést celé šaty nebo nějakým jiným vzorkem. Takže dohromady teď bude na jehlicích 124 ok. Zavěsím si tady marker, abych věděla, kde mi začíná kruhová řada. Tak a spojím dohromady. A pokračuju lícovým žerzejem. To znamená všechna oka hladce po kruhu do potřebné délky, kde budu potom přidávat oka po stranách, aby se mi šaty rozšiřovaly. Tak pokračuju lícovým žerzejem. A myslím si, že to bude tak do výšky od ramena. Od ramena to bude 34 cm lícovým žerzejem a potom začnu oka přidávat na rozšíření.
Tak od ramena mám upleteno 34 cm a teď budu přidávat na každé straně po dvou očkách. Práci si rozdělím na polovinu. Tady jsem si zavěsila marker s ovečkou, abych věděla, kde mám začátek řady. Rozpočítala jsem si oka přesně na půl. Vychází to pěkně v průramcích. A oka budu přidávat tímto způsobem. Před markerem mám jedno oko vynechané, nahodím, oko před markerem upletu, přesunu marker, oko upletu, nahodím a pokračuju v pletení lícovým žerzejem. To znamená, že pletu všechna oka hladce po kruhu. A hladce dopletu k druhému markru. Před druhým markrem si zase neupletu jedno oko. Nahodím. Upletu hladce, přesunu marker, upletu hladce, nahodím a pokračuju hladce zase k prvnímu markeru na začátek řady. Tady vám ukážu, jak pletu nahozená oka, aby se mi netvořily dírky. A nahozené oko pletu za zadní nitku, aby se mi netvořily dírky. A tady taky, ne za přední, ale za zadní. A pokračuju zase po kruhu hladce. Až k dalšímu markru. Jsem u druhého markru a pletu nahozené oko. Pletu ho za zadní nitku. Pokud ho budete plést za přední, vytvoří se vám tady dírka. Samozřejmě ty šaty nahoře mají ažurový vzor, takže pokud byste chtěli a líbilo by se vám tady mít dírky po bocích, tak si klidně můžete to nahazované oko plést zepředu. A pokračuju až k prvnímu markru. Takže na konec řady. Tak dopletu řadu, kdy jsem přidala 4 očka. A dále budu pokračovat po kruhu lícovým žerzejem pořád hladce. Přidávat budu po každé čtvrté řadě. To znamená, teď upletu 4 řady jen hladce, bez přidávání. A v páté řadě budu oka zase přidávat. Dvě na jednom boku a dvě na druhém boku. A nebudu už dál ukazovat, jak se oka přidávají, protože tady už je to vysvětleno a přidává se pořád stejným způsobem. Takže teď upletu jednu řadu, druhou, třetí, čtvrtou bez přidávání a v páté řadě si očka zase přidám. Další 4 řady upletu bez přidávání, v páté řadě očka přidám. A plést budu do potřebné délky. Můžete si klidně uplést třeba jenom top krátký,
krátké šaty, dlouhé šaty. Takže očka budu přidávat celkem 15krát, takže mi přibude 60 oček. Dále potom budu plést už jenom lícovým žerzejem hladce bez přidávání do délky, jakou budu potřebovat. Když máte dost dlouhý drátek, můžete si vyzkoušet, do jaké délky se vám bude líbit, nebo si můžete nadpojit ještě jedny jehlice, abyste si mohli šaty vyzkoušet, v jaké délce se vám šaty budou líbit. Mám upletenou potřebnou délku šatu. V mém případě je to od ramínek sem 80 cm. Na vás samozřejmě záleží, jakou délku šatu chcete mít. Nejlépe je si to přiměřit. Šaty jsme vyzkoušeli a bude stačit délka 80 cm. Teď budu pokračovat pružným lemem oko hladce, oko obratce. Počítejte s tím, že po vyprání se šaty trošku prodlouží. A došla jsem k markeru, od kterého vždycky počítám novou řadu. A pletu pružný lem, oko hladce, oko obratce. A tímto způsobem upletu 5 řad. Tak pokračuju kruhovými řadami, oko hladce, oko obratce, 5 řad. Potom si práci ukončím. Mám upleteno 5 řad stahovacího lemu a teď si ukončím spodní okraj. K upletu oko hladce a to první přes něj přetáhnu a zase hladce, přetáhnu, hladce, přetáhnu, hladce. A tady se mi bude tvořit takový pěkný řetízek. A tímto způsobem si ukončím spodní lem šatu. Takhle vypadá okraj. Z rubové strany a z lícové strany. Teď si naberu oka v průramku, kde budu taky ještě dělat 3 řady pružného vzoru oko hladce, oko obratce. Nabírat oka budu vždycky pod tady tyto dvě nitky. Dvě. Ale kdybych nabírala jenom pod tyto dvě nitky, tak bych měla, protože to jsou dvě řady vždycky, tak bych měla o polovinu méně ok. To znamená, že já musím nabírat tady a pak ještě tady mezi. Takže budu nabírat tady a tady je taková malá dírečka, takže tady ještě. Potom vám řeknu, kolik jsem přesně nabrala ok. Pod řetízek a mezi dvě očka. A pod řetízek. Mezi ta dvě. A tady pod řetízek. A pod
podřetízek. Podřetízek. Tak tímto způsobem si naberu očka kolem celého průramku. Potom vám na konci řeknu, kolik jsem si oček nabrala. V průramku jsem nabrala celkem 80 ok. A pokračovat budu pružným vzorem, oko hladce, oko obratce. A upletu asi 3 řady. Obratce. Hladce. A pletu v kruhových řadách pružným vzorem, hladce, obratce, 3 řady. A ukončím stejným způsobem jako spodní lem šatu. Druhý rukávek opletu stejným způsobem jako první. Také v průkrčníku jsem nabrala očka stejným způsobem a upletla 3 řady pružného vzoru oko hladce, oko obratce. A ukončila stejným způsobem jako spodní lem šatu a rukávky.